V době, kdy my jsme do Severní Keni přišli, nebylo vzácností, že v jednotlivých vesnicích v podstatě každý rok umírali lidé na vzteklinu, byly to zejména děti. Vzteklinné onemocnění, které když se neléčí, tak je vždycky smrtelné a je to onemocnění s velmi dramatickým průběhem a ty případy byly opravdu velmi smutné. A odpovědí na tenhle problém je jednoznačně vakcinace. V podstatě jsme začínali očkovat psy v bezprostředním okolí pohoří Kulal, které je na východ od jezera. Proto taky ten projekt se jmenuje Mount Kulal Dogs Preventive Vaccination. We are also vaccinating and even collecting samples from other animals which are related to rabies, because rabies is not a specific disease, it can really affect any mammal species, including humans of course. Ta zvířata v podstatě představují jedinou obživu, že? Ti lidé tady jsou tradičně pastevci a jiné přírodní zdroje tady ani nejsou, takže v podstatě bez toho pastevectví ty samburské komunity vlastně nemají šanci existovat. What happened? Yeah. Just hold, come hold. Let me take this up to Loi. So. I put a gas plug for turbo hose pipe, and now it's ready. Protect the dog, let's say for 1 year. 1 year, and every year we are coming to renew the vaccination. So they will get the vaccination certificate, yes. So they should keep the certificate, yes. And when we come the next year, yes. They will give us and we put another stamp there. Yeah.
coffee anan. A lot called coffee anan. Coffee anan. A very famous man in the UN, United Nations. The leader of the UN Secretary. The leader, the leader of Nobel Prize. Hey, yeah, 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 yeah. Ah, yeah, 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 yeah. Some even give him to the famous and wanted Al Qaeda leader, Osama. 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 This year, 2009, the owner brought the vaccination card in this condition, and we wrote the cause of death here that eaten by leopard. So, that's it. Life of dog, it's quite tough in this area.